Jo? Čau, moc často neděláme restock od Michelin dnes, ale nějak v lednu chyběly NHL-kový čepice a tak jsem si vyžádal skladové zásoby, co jsou v Londýně, a doplnil jsem nejen teda NHL, ale i NBA čepice, a to až modelový řady do roku 2011-12, kdy jsme začínali, takže tady mám nějaký dobrý jako retra. Některý modely mám jenom takhle třeba po jednom kuse, tady tyhle ty Panthers. A je to teda takový docela velký mix, ale nějak se to projdem. Tady ty Panthers mají zrovna takový prošívaný logo i prošívaný podkšilt. Na začátek hodím tady tu řadu, ta přišla vlastně. Jo, to není ta, co přišla minulý měsíc. To je totiž tahle řada. Proto jsem ji dobral. Tady ty blokový výšivky vzadu jsem vzal v nějakých top týmech, které už se vyprodali. Je to taková asfaltová teplákovka v asfaltové barvě. A vlastně tam hrozně mockrát uvidíte v tom videu Golden State Warriors a Cavaliers, což jsou týmy, na který se nejvíc ptáte. Tohle mám taky. Jenom jeden tým. Určitě si pamatujete tenhle design. Výšivka ve spod kšoltu na zelené barvě a ze zhora koženka, nebo možná teoreticky i kůže, týmová barva, jednoduchý týmový logo. Tenhle tým ani nevím, jaký je. Devils dlouho nebyli, Stars taky myslím dlouho nebyli. Taková klasika Chicago. Krásná týlová barva. Sharks, Magic, Oilers dlouho nebyli, vždycky se vyprodají. Takže to je tohle. Něco podobného je tohle, co má zase výšivku týmu nahoře, ale není to vyplněný jenom obrys. A zase tam je, myslím, že to je XL logo, že jo? A on pocit, že to je takový to zvětšený logo. A zase týmový barvy, two-tone kšoltovka. Zelený pod kšolt. Flyers, Sharks, Penguins. Tyve, tohle skvělý. Red Wings. Zpamatuju, že když to vycházelo, tak nějaký ten tým tam měl o jedno písmenko míň, nebo tak něco. Doufám, že to tady není. To jsme totiž vraceli. A skvělý je tohleto, denimový kšoltovky, černý denim, klasický hnědý prošívání jako na riflích, k tomu takový barevně ladící semišový kšilt, béžovej. A co se vám možná zdát nebude, taky strapback. Každopádně docela tenkej takový pásek. Takováhle klipsna s embosovaným logem Michelin dnes. Takže to jsou Kings a Nets. Kings a Nets mám ještě v takhle bílý colorway. Tady ten skriptový font je úplně legendary. Tohle je asi něco novějšího, to nebude tak starý motiv. To je nějaký digitální hromy blesky, mám pocit. To se skript. Bulls, Cavaliers a Kings. Tak tohle někdy z loňskýho léta Cavaliers. Tyhle ty jsme určitě neměli, gradienty moc neberu, ale tak výjimka v krásných barvách. Gradienty i tady. Tady je takový neoprenový design. Docela tlustá ta koruna a to asi vyzkouším, aby to bylo vidět. Jsi velká, co? Docela. Ale není to úplně nepříjemný. A jo, tohle vlastně není neoprenový, ale to je teplákovkový. Kšilt i koruna z teplákovky a tohle je to logo vyplněný koženkou nebo kůží. Taková jednobarevná věc. Tohle zase taky vycházelo před pár měsícema. Tady ta, nevím, já tomu říkám notová osnova. Do toho skriptový nápis, takže mám zase Cavaliers, Kings, tady jsou Golden State v několika modelech. Tady zase tmavá denimová, to už je snapback. A do toho tady ty zlatý barvy, taky vypadá dost jako džíny. Tuhle řadu taky vůbec neznám. Je to jak semišový, ta koruna, k tomu semišový perforovaný kšilt, vidíte tam dírky.
který teda nejsou skrze, to jenom v takové vrchní látce. A takže takový luxusnější look. Cavaliers a skvělá barva Anaheim Ducks. To si asi beru. To mi asi chybí ve sbírce. Tak, pak je tady nějaký karbonový kšilt, zase Cavaliers a Panthers. Na kšiltu je imitace vlastně karbonových vláken. A poslední jsou tyhle ty strapbacky z Melton vlny, taková ta česená chlupatá. I kšilt je chlupatý, ale šedivý. A k tomu tyhle krásný logo. Dokonce Chicago Bulls je tady s tím obláčkem Windy City, což je přezdívka Chicago, a takovýhle krásný Cavaliers, a všechno jsou to strapbacky tady s takovým tím klasickým koženkovým strapem. Tak jo, tenhle ten restock obrovský nahazujeme dneska v 7 nebo možná ještě dřív a kupte si nějaký retro, čau. On totiž Jirka Dlabe, hele. Další zemní design je tenhle ten, to je taky nějaká Melton vlna. Jednobarevný už nebereme, protože a ty to, si jo, to nechce jednobarevný čepice. Řekni jim to na kameru. No nechcete to, no prostě. Tak my to nebudeme kupovat, když to nechcete. Podle mě ještě v Uslit tam máme jednobarevný shopu, nějaký starší prostě. Hmm, to je možný, jo. Takže tak tady jsou jenom ty černý dva. Tak my to jdeme nahrát na web, udělat fotky a pak nazdar na Mejdan. Jo, čus. Tak čau.